Dámy a pánové, vítám vás u dalšího a tentokrát si dáme Rek'Sai. Já vím, že je to neuvěřitelný, protože já jsem Rek'Sai tuším točil jednou jedinkrát v životě a to bylo v Champion Marathonu, který jsem zapnul vám hodně tady nahoře. Nicméně Rek'Sai si dáváme kvůli tomu, protože jsem dneska dostal úplně excelentní nápad. Úplně bombový nápad, dámy a pánové. Řekl jsem... To není dobrý, to není dobrý, kamarád. Mám tam jít? To je blbost. Možná kdybych si všim dřív, ale dneska jsem dostal excelentní nápad. A napsal jsem jen tak úplně spontánně na Facebook z ničeho nic, prostě mi napadlo, že jsem se tam prožil ty čempiony věci, co si dám. Takže já tak napíšu na Facebook. Co napsal na Facebook a napsal jsem, že první, kdo mi napíše čempiona do komentářů, tak toho čempiona si dám potom. A první mi tam napsal týpek, co mi doporučil Rek'Saiku. Takže jelikož jsem řekl, že první, tak první. Takže tady máme Rek'Sai. Je to úplně úžasný. Jinak kdo si pamatuje, tak minulé tuším, když jsme točili Rek'Sai, jajaj. Tak jsme umřeli, jestli se nepletu, hnedka na tom, na Krabovi. Myslím, že tam byla, ty já nevím, jestli tam byla nejdaleka nebo něco jiného, tak bych náhodou nekecal. Ale něco nás tam úplně v uvozovkách one shotnulo, protože já jsem byl zahrabaný a myslel jsem si, že to je ten Krapa. On to byl ten enemák, ono to kvejčko jako docela trvá. Jinak vůbec jako komba a jak používat spely po sobě, to jako, to vůbec nečekejte, dámy a pánové, jo. To je úplně mimo mě, protože fakt vůbec de facto netuším, co si za Rek'Saiku můžu dovolit, co s ním můžu dělat nebo tak, takže prosím velký strpení a přivřít oči, když tak, kdybych náhodou podělal hodně věcí, jakože to se asi stane podle mě, uvidíme no. Já na tomto půjdu, já nevím, kolikátka, dvojka, to nedáme, já už je level 4. Si je počkat minimálně, já jenom si tady skill dát, kamarád. My se zase klasicky nepodívali, začínal, jinak jdu tu talču zlatí. Pěkně zezadu. Neví ho mě, ne? Neví. Podle mě. Coming, už běžím. Počkejte, já jsem nadhodil toho miniona, nebo se mi to zdálo teďka? Jinak musím se dávat bacha na toho Kha'Zix'e, jo, ten totiž jako... Tyjo, ten mistink. Já možná, kdybych si nestoupnul do toho kvečka od něj, tak bych to možná... Možná bych to i přežil, nejsem si úplně jistý teďka. Dobře, čekal jsem tam toho Kha'Zix'e. Ten Darius, ten jako to vzal docela hopem, on má gusta, že? Jasný. Úplně neslyšel ten zvuk, ale viděl jsem, že běhá nějak hodně rychle. Dáme si Red Smite. Přece jenom, proč jsem se vynořil, proč jsem se za boha vynořil, a tak aspoň mu napušuje ten top, nebo napušuje. Teleport nemá. To bylo zvláštní, by měl gousta, že tomu teleport na dárka. Ale proti nám v jungle je Kha'Zix Ignite, ten to jsem chtěl předtím říct, ale neřekl jsem to, takže tento hra je trošku jako šaka, jsem čekal, že ho někde potkáme v té jungli, ale nepotkali jsme, takže vůbec jako nevím. Netuším, co si o něm mám myslet, o chlapcovi, vůbec popravě, jsem z něho dost zmatený. Tak jsem nadhodil jenom, jsem asi to kvěčko použil hodně špatně, ale tak nevadí, respektive to vynoření. To když by se nenechal chytit, tak by to dopadlo, takhle umře, že jo. Ale já běžím. Ten Darius nemá žádný damage, že? Ne, on to tam nejdu ani náhodou. To je blbý, no. Tak jo, tak to já zatím teda za první vůbec nic nedělám. A za druhý ty linky trošku dostávají. Takže top a bot, i když v tomto bych asi nechtěl být úplně proti Dariusovi, to jako zase ne to. A na tom botu teďka pomohl ještě ten kánon. To není moc jako fajn. Mě zase by, asi bych se měl trošku začít snažit, že? A nenech se chytit hlavní. On teďka přijde ten, já myslím, že jenom zapušoval průběh, ale takže si myslím, že jsem tady úplně zbytečně, nebo ne? Nejsem tady úplně zbytečně. Že bych chtěl jít i vy. Bych potřeboval, má ten trash flash, no? On má hextech flash. Já mu toho trashe klidně, toho trashe smohl. Tak je to asi jedno, no. Já počkám, až použije to Ečko. Ale bacha na tu, jo, já on má ještě flash a všechno. Ok, stáhněte to. Tam může být ten K kdekoliv. Tam ještě nechá strašně moc napoukovat. Jo, ale že by. Já nemám to, rád kdyby možná, kdybych se tam na to dostal. Nedostanu se, nemám Ečku. Škoda, že neměl lanternu a tohle je přesně to, tohle je to, o čem jsem předtím prostě mluvil, no. To bylo prostě obvious. Tohle to, toho ale nezabiju podle mě, ne? Počkejte, proč jsem se teďka nevynořil? Proč jsem se potom nevynořil, nebo jsem se vynořil špatně? Holy moly!
Tohle bylo ono, no. O tom jsem mluvil, kde tady bude tenka? To bylo špatný, no, tak to určitě na to utapu, určitě nezabiju, ještě dostal level up, kolik dává to kvěšku vůbec, aha. Aha, tak to bychom 100% nezabili, ani kdyby nedostal ten level up, OK. Zkusíme tu talču ještě tady rychle, když už jsme u toho. Když to taktika pěkně zapušuje, když já se bojím, že půjde ten káže, tady hnedka. Hádám. Než on mi, jako on byl low, takže asi nikam nepůjde. Respektive maximálně, že by nám šel tady vzít red buff, že by byl tak jako smělej, tak pochybu. A musím se jít nakoupit hlavně, nemám žádný damage teďka. Připadám si jenom jak takový chodící minion de facto. Tak co se dá dělat, ale taky deky nám je trash. Tršando si řekl, že se na to jde podívat. Jo, ale tohle bylo celkem close. Kdybych se nezdržoval takovou dobu na tom botu, tak už se na toto polo mohl bejt, no. To je blbý. To je hodně blbý. Kdybych se tam neplácal, jsem se nechal zbytečně uníst, kvůli tomu jsme tam potom umřeli a ještě jsem kvůli tomu teďka byl zbytečně daleko, když bych mohl bejt už, no, mohl jsem bejt u topu už dávno, no. Co se dá dělat? A já se bojím toho Kha'Zixe. Ten kdekoliv vyleze, tak asi dostane mečičku. Jako 1-7, zatím to nepadá úplně jako dobře, že? Nebudem si nalhávat, dámy a pánové, ale zatím to není jako že úplně ončo. Co si budem? Nebudem si mazat met kolem pusy. Potřebuji hlavně 6, protože teďka jako si nepřipadám, že bych úplně něco... Jo, počkej, teďka na něm mám to. Mám na něm ještě cooldown, přece nemůžu ho nadazovat každou chvíli. Takový divný tušení, jak kdyby tady někdo teďka měl být jako. Jak se tady tak honem pryč. A nějaký takový zvláštního tucha na tomto půl a tam teďka. A tady jste měl potřebu back. Hodně rychle potřebu back. To když... Nemá ultu, že ne? Nemá ultu, nemá ultu, jsou honem rychlo. Na boty sice nemá, dáme si jednu kontrolku a letíme dál. Jako ten Nairo si teďka docela a hlavně bude chtít ty divy, takže já tam letím, protože bude mít ultu a na tom botu prostě, ježišmarja. Jsem si to myslel, že se to stane, ale doufal jsem, že tam nezůstanou stát, no to nevadí. Ale bylo to obvious trošičku. Asi každá Kalista by to udělala, mám takový mluvit už jí, ale protože bych to vzal tudy. Potřebujem, oj. Máme ho. Takhle taky nadhodíme a máme double kill, krásná práce, dobrá práce, už jsem celkově, že se to kvěško nevykázky teďka, ne? Mě zamrazilo, ale jako mimochodem jako dobrý counter, jenko to okazit, jako tak to myslím upřímně, že to načasování bylo dobrý, ale nevím teda. Nevím jestli přišel counter gank, nebo jestli přišel na ten dive, on asi spíš přišel na ten dive pomoct a jen se to tak jako blbě sešlo, to asi to načasování nebyla vůbec pravda. Těžko říct. 4-0 Kalista na botu. To bude těžký perníček jako. To se bude blbě loupat jako. To nevím co s tím uděláme. To jako fakt není moc nice. Ale tak co se dá dělat, no. Uvidíme jak to tam zvládneme. Já tam hnedka letím, i když hnedka. Musím za prvý si jdu nakoupit, pak tam poletím. Vezmu si ninja táby. Jediný APčko, co má je ta talča, takže doufám, že jsme to mohli nějak zvládnout, no uvidíme. Tak takhle, jednu, jsem teďka slyšel úplně nějaký zvláštní zvuk, kdybych slyšel heal, hej, už je na tom, proč je vůbec šli, když prostě oni mají 2-5 nebo kolik měli na tom botu, jedna dokonce a úplně zbytečný. Nechali se uníst a teďka si dá pekem nějaká, jestli tam půjde ta Kalista, jakože asi půjde, hádám, to se mi moc nelíbí. Jako já jsem měl fidit, já vůbec nevím co Rexajka dělá, já na ní nemám ani nic, ani ťuk. Ani kulový no. Už ho má, tak ani Kalista ta nemusela. Tak on už je taky docela fidle, už má celý taky jungle item jsou. Ani se nedivím. Na botu má stejně tu věžu, takže se můžu soustředit už tak maximálně na to. To je zbytečně jako, ne nedaří, ale nemůžete prostě, když jste podfiděný. Ta být pomalu divné divy jako. To je jasný, že se tohle to stane potom. To jsem se jako nechal trošku, za první jsem vykázky být dřív Ečko, jsem si myslel, že už vylejzám. Což je blbý. Tak jo no. K
Kaká ví, že se tam může přifídit úplně jednoduše, akorát že já tady jste udělám podle mě. Jsem se úplně teďka lekl, jsem vůbec jistý, ale tak jako pak až by došlo, že na tom botu, když by, tak tady jde devák do B, když jsou všichni všude. Tak. Já nevím, jestli je tohle jakože dáme, no. Možná kdyby tady neměl tu kontrolku. To nevypadá moc jako i když. Dám sem kašel ten K. To je ten trash, že? Tak to je blbý, no. Já tady zůstanu. Protože si myslím, že sem jako bude ten trash, ale uvidíme, no. Nejde. Já si myslím, že tady prostě čekám v tom řeku, že by mohl dělat lanternu, kdybych šel, ale co já vím, tak chvilku počkám, až ho půjde divy. Nebo dobře, Orda asi teďka nepůjde divy, jo, ale kdyby náhodou se semka to jak se běhlo, tak abych tam byl. Už no, mě vypadalo, že... Já myslím, tady je to stejně takový jako... Bylo by to o hubu, nebudeme to dělat takovýhle věci. Když tam umřeli. Já bych fakt chtěl na tom botu pomoct, to, ale za prvý jako jak se mám dostat na tu Kalistu přes toho treše 6-1. To nevidím moc nadějně. A vejsnutá útina trošku, tady mám nějaký, jo, to byly vrejky, ok, jsem se tady na tou Kazixe. Já jich potřeba trošku helpa, protože jako tady máte tu. Bylo hodně close, ale jakože bylo hodně close, že jsem to vzal. Ona to vytrhnutí dává raketu, že jo. Si i dokonce myslím, že by ona dala víc, ale tak naštěstí to máme. A nebudeme si stěžovat. Pokud máme red buff, tak je to všechno v cajku. Ale zase máte toho Kazixa, ale vy ho vidíte už. Hlavně nefajtěte tady. Jako škoda, že ten by se nechal chytit, no takhle. To byla velká škoda. Oh, wow, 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 wow. To ale bylo jakože pořádný. Jako, až jsem se docela lekl. Ta talča půjde, myslíte? Nebo nepůjde, jsem si předtím mohl zapnout potky už dávno, že? My bad, jsem si vůbec nevšiml, že je máme ještě. Jaký kam by se nám podělili, že jo? Ale jakože jsem si myslel, že máme jakoby vyplácený, tak. Ale to přece vůbec není tím kempem, když vy jste tam dělali úplný kram, no dobře, jakože jo, byl tam, jako já jsem viděl, že tam chodil, ten Draven tam prostě chodil, ale vy jste prostě fajtili tady někde, když byli přefíděný, to prostě nebylo tím Kazixem, hotovo, tečka prostě, jasný, byl tam, o toho jsou žangleři, že? Byl tam potom už víc, protože to byla free linka, jasný, taky bych chodil, jako ne, taky bych chodil na takovýhle linky, to prostě žangleři dělají, když je prostě takováhle linka, tak se to prostě jako... Ježišmarja, já jsem špatný do Turice. Si vůbec neuvědomuji, že prostě co dělám, jsem nehrabaný. My bad. Nevermind. Já prostě, já bych to neřešil, když prostě napíše vždycky dostaneme kem. Jsou prostě jenom výmluvy, blbý výmluvy. Na to tady nikdo nehraje na výmluvy. Radši napíšu, že jsem to podělal, než abych se vymlouval. Já vím, že tam ten Kazix byl. Už vidím, jak tam zase pár lidí bude psát, že on má ale pravdu. No. Že by. Pak pojď. Dobrá. Jsme sice nekompromisní, což ale vůbec nevím, co u Rexajky znamená, jako. Jakož já si nemyslím, že bych s tím něco potom udělal, ale tak uvidíme, no. Kéž bych aspoň smazal tu Rexaj. Rexaj, Kalistu. Kéž bych s Rexaj smazal tu Kalistu, to jsem chtěl jíst, ano. No, tak aspoň ten nemoliš tam plácnem a já půjdu asi na ten bot, no. Já nechápu, proč se naši furt snaží fightit. Já chápu, že ho mohl chytit trash. To chápu. Ale to vypadá, jak kdyby naši furt chtěli prostě je zkoušet místo, nevím no. Zase je pravda, že bych normálně měl říct, že měli čekat tam nějak, akorát, že já jsem, přiznám se na to trošku už vykašlal na ten bot, protože vidím, že bychom je tam z větší části asi nezabili, tak už možná, jo, nevím. Možná si jenom nevěřím. Ale, vidíme no. Kukalista je dead, trash by mohl být taky, když on tady byl jen ten, ne? Ten Kazix nebyl tady někde. Tady dám jenom to, měl na jedno. Já nevím, jestli tady někde byl nebo ne. Talikša je dead.
Já myslím, že tam vzadu ten kazík směl, že mi jenom bejtí, protože nevěřím tomu, že by tady zůstal ten trš jen tak jako lážo plážo. Že by se mu tady chtělo bejt. No aspoň napsali, že nemají summons, ok, nemají summonery, to by ta Kalista mohla být trošku freakilu, vidíme. Ještě jednou bych mohl zkusit toho Dariusa, když se tak převěřuje celou dobu. Nemuselo by to být úplně špatný. Už jsem skoro tady. Už asi nepůjde. já myslím, že Darius už pochopil, že to je tady dokonce, chlapec. Nedávají toho, oni dávají Herosha. A Draka, oni se dávají úplně všechno, no. Tady nevím, jestli je to krab, měl by to být krab, ale zároveň to může být. Uhrává sám, já si myslím, že tady má to kazice. Nebo je tam ten... Ne, je tam jenom on. Já mu to chci jenom zrušit, a jako... Nechci nic jiného. Kamaráde, v klidu, nevstekej se. Ale jako jestli by nám ho takhle... Škoda, my jdeme tady odtaď, i když... Dobré. Kdybych to flashnul. Já vidím, že tam... Bych mě nezabít, podle... Jo, počkat, já jsem jich viděl hodně. Ale jako nečekal jsem, že jich tady... Jako všichni! Já jsem viděl toho Thrashe, jako jo, proto jsem se díval jako Verča, se na mě díval, co... Už tam jdeš? A já úplně jako, co, teď to jdu zabít, ne? Všechno v pohodě, co řešíš? Verča úplně takový ten pohled, jako co zase děláš? No a dobrý, nemají ultu. To je fajn. My jsme něco mohli zvládnout, dámy a pánové, cítím jim to v kostech. Jsme měli aspoň jednu věžu, když už nic jiného. Dobrá. Ale jako ustál jsem docela dost, jako docela jsem se divil. Až jsem to nečekal, popravě řečeno, ale hlavně to neumří to. Základ úspěchu. Blíží semka ten loupežník, nebo ne? Ale hlavně tam neudělejte žádnou kiravidu, já už jakože letím a hlavně na bleka ještě. Mám už na bleka vlastně, jsem si koupil ty hápka, ok. To bych si možná došel už pro toho bleka. Přece jenom bez něho, no. Nebudem si nalhávat, Kazix tady sice není, jo, ale... Oh, to bylo hodně close, to mi až přišlo, že takhle jistá, jak se vracela, že... No, myslím si, že už to tam skrvil, jako 1 mm. Bylo by to tam, dáme si znova hápka. Když nevím, jestli jsem si neměl spíš long sword, no to je jedno. Nebudeme řešit. Tak jo, jdeme na to. Verča nicméně damage má. Že jestli chytne Kalistu, nebo jestli... Já jakože jdu, jo, ale jako musíme hlavně zabít tu... Pěkný. Tak jsem se zrovna nekoukal. Ale evidentně good job. Tak jo, jdeme. Kalista je to největší problém. Tam má 7-3. Tady někdo je. Byl ten Kazix? Pošlíte. Já letím ze zadu pěkně, dobře, to se mi, nevím jak moc se mi to chce, ale jo, já tady asi nadhodím, ne? Nadhodím ho. Tohle byl bossy pomoc, jak on mi asi zabije, má útu. To je škoda, no, teďka tam zabije úplně všechny. Já jsem neviděl, že nemá Raven manu. Ani manu. Je to byste možná... Byla škoda, no. To jsem se nechal ujít, se omluvám, myslím se, že jdeme a... Když jsem vyultil, tak se to přesně otočilo. OK. To bylo... Už má, nemá, on má jenom ty hápky. Já jsem myslel, že už má nějaký rezisty, jak jsem viděl, že mu to nedalo ani až tolik, jak jsem si myslel. Myslel, že budu dostat vymazánu. OK. Nestačí ještě úplně, aby jsme zabili Kalistu. Až potom ještě nechodíme všichni. OK, tak si dáme si ty, já nevím, jestli musíme vybrat bez Draka nebo něco jiného. Co si ještě můžeme postavit potom proti ním? Co by nebylo úplně jako bad? Asi potom vezmu nové Deadman's Plate nebo něco na ně. Nebo spíš Stormailu, když vidím ty jejich healy, to by asi bylo lepší. Tak, Kretko bych nechal klidně našemu tomu, ale nevím, jestli si pro ně půjde. Má 4-6, ale už jakoby má Blada, má jedno BFko, no asi nechce, jsou. Když ho nechceš, tak já si jedu tady svoje. Nebudu nikoho přemlouvat. Co jen tady dělá? Hoši, on vám jde na ten bot jako. Já musím na ten bot, oni se tam nechají zabít jinak. Musíme jako takovou návnadu. Půjdou nebo nepůjdou?
Halo pane Kazik, jsem mu jako čeká na draka. A tady. Jako toho asi skinu. Kde? Aha. Úplně nestačilo. Ou! Oh, to vyšlo. Už jsem se lekl, že odešel, tak jsem neviděl chvíli tu vizi na něj. Tohle zapte někdo. Kalistu stihneme? Ne, to takhle určitě neskýnu. To ne, to mi dává strašnou raketu, ježiši maria. Jsem přehnal. To jsem hodně přehnal, já mám strašný kraviny teďka. Neblbý no. No, tak musím spolíhat na to, že tam musím mít virču, aby jsme měli nějaký pořádný damage. Protože náš Draven, než bude mít ještě infinitu nebo něco, tak teďka umře, neumře. To je i toto trše bacha, ten... Ajajaj. Ou. Oh. Pojď to dáš jeden hit, pojď! To bude ten... škoda. To byla taková škoda, ta Kalista tam. Já už jsem úplně viděl, jak tam... To bylo hodně close teda. To bylo jakože hodně close, tak jsem si mohl koupit to, ale to nevadí, zapomněl jsem si právě potky. Nebudeme řešit. Potřebuji tady help, Honzo. Help me. Jako to ti... Počkáte, že bych tohodle. To už šla taky švěž, víš, tak to jsem doufal, že jako dáme toho, no a tak. Můžu vy... Nemůžu ani vyhodit. Škoda, no. Dobrá buta, Honzo. asi trošku misklik, jsem slyšel. Oh my god. Dobře, no. Tady, kdybys tolik nepsal, nepiš a hraj, je to lepší, věř mi, lepší míň psát, víc a víc hrát a nevymlouvat se, nepsát, my vidíme, že máš 47, nemusíš na to upozorňovat, pak se to lidi občas ani třeba nevšimnou, a když na to však upozorňuje, tak si to si lidi všimá, jako, to je jasný, OK. Ta Kalista jako dává dobrý petardy, no, i ten Darius mimochodem, ten jako taky jede docela. A dokud mi nebudeme fajtit v pěti, jakože já jsem se tam se nechal přepálit. A to asi neklapne, no, i když v pěti. Když jako půjdeme 5v5, tak to půjdeme na plínčáře, že jo, asi. Tak oni vedou 10 killů, máme kill jenom jel na verče a na mě a já nic nedělám, jsou. Je takový blbý, no. Co si budeme, já to nadhodím. Tak já do toho kousnu. Tak, draky sice mají všechny. Základ úspěchu, že tam byl jenom jeden ten infernal, že nedali tři po sobě. By bylo asi trošku větší peklo, kde máme naši botlinku. Co tam dělá ta talča? Tady je taky někdo. To jako nedám. Tady jako nepomůžu úplně. Co tam dělá ten trash solo? Co tam dělá golemy? Co blbnete uši? Fakt náš trash dával golemy, nebo se mi to zdálo, když tam stál s tím golemem prostě, what the fuck? What is going on tady? Co tady je? Oši. Žára Urexaj, to bych ještě pochopil. Ale takovej vtipnej potápěč, ne? Co? Ne? Já nevím, jestli ho dává jako, ale... Jak tam jde trash jako první, stejně má 1-9, tak když... Já nemůžu dostat prostě odchyt, kámo, víš? To mezi tím stejně dá, jestli ho dávají, že to jedno. Půjdete ho tam dát, nebo jak? Jako WTF? Jako naštěstí tu jenom bejkily, ale jako what the hell. Tady je za mnou. Jsem z toho teďka byl takový jako, takový hodně nesvůj. A Vardu má přitom. Jsou, nevím. Tak, nevidím, kde je kdo. Kolik dáme na to kvečko? Ona má ještě kýho sesku, pytle. Ale to na ten damage stejně jako neplatí. Dostala stejně docela dost. A tady bude jako v povzdálí. Redko tam bude, já si tady dám jenom ty vrejty, se stejně teďka nic neděje. Jsem už tak během malý chvilky tam. Malý strpení a hnedka helfneme, když tak. Bude, kdo tady je? Tady mi něco bliklo, co to tady za mnou lozí? Za hnusáka, křiváka. No fuj, kolik máte tady, ona má 427. Už dostávala taky na tom idu, ne? Vlastně nejkvěr, třeba 4-1-4. On si právě říkal, že mi kousla nějak hodně na to, že má 1-4. Nemá 1-4, má 4-2. OK, no tak, to je blbý. Já nemám ani na píkej, svojí nahápka nemám. Zapneme si potky.
Asi rovnou zapnu obě. No tady máme toho kazice, se potřebujeme něco chytnout, třeba ten trash nebo, no, nebo verčo. Mohu se. To je taky plán. Blbý je, že já se prostě na tu kalistu nedostanu. Dobře, můžu tam hledat a flashovat. To je tak asi všechno. To ten Frantan může jít takhle dát naproti, no, ten Darius. A toho tady fakt mít nechci, takže. Pojď trašit něco? Juj. Já jsem hlavně, teďka jsem se až možná modlil, že to nechytí, aby tam náhodou aby tam neletěl. Byla fakt Clown Fiesta dobrá. Uvidíme. Tak pojďme hoši. Ne? Já počkám, já mám času dost, všechno v pohodě. Jenom se bojím, že ten Darius tam se kam mezi tím přicvaká, no a... Toho tady asi nikdo nechceme. Jako já tady ztrácím jenom čas, jako já nemůžu farmit, nemůžu vůbec nic, asi tady dám aspoň ty vlky, když už jsem u toho, no. Tady stromou smajpnu, když stejně to. Co kdyby náhodou. Jako jestli teďka nepůjdou tu chvilku, tak je to fajn, ale já myslím, že oni půjdou do dalšího draka. Jediný štěstí, že je celou dobu jenom Ocean. Krom toho jednoho Infernála teda, ale to je ještě jakž takž v pořádku, to přežijeme. Sice taky by se to hodilo na ten pouk Woodverge, aby ho neměli, ale dokážeme s tím žít. Na rozdíl, kdyby to byl de facto jakýkoliv jiný. Možná Cloud by nám ještě dobře nevadil, ale to taky není špatný, když to nedáváme. Vidíme, no. Jako kam oni šli zase, musíš taky nakoupit, že? Chceš je všichni nakoupit, tak to bude dobrá party potom. Jako ne všichni, krom toho jednoho, dvou, co si dávají do reka, ale já tam nebudu riskovat, že prohrajeme hru kvůli jednomu Oceanovi. To bylo odvážný. Takže jsem to samozřejmě nechal zahodit, vůbec mě to nezajímá. Jako na botu je ten Darius, no, to byla škoda. Je škoda, ona má stejně QSS-ko svojí. A tak aspoň by se plásnul to QSS-ko, no. Jako nevím, a když tam pomůžu Honzovi, tak oni vezmou celý mit, no. A když tam půjde náš Draven, co děláte, hoši? Halo? Jako, ej, jako stejně, on tady má všude Vardy, že jo? Ne tady, protože tam ví, že mám kontrolku, a tady bude stejně Varda, jsou... Nenechá se odchytit. Ani Ornem, ani Dravenem. To prostě neklapne, prostě. Ne, promiň, no ještě, to je to asi jedno v tuto fázi. Kde jsou všichni jako? No, základ úspěchu, že víme, že na botu nejsou. Dobře, jsou. Jsou. Jsou a to nestihnu ani za zlatý prase. A on má ultu jako, no to je jedno to. Ripin pepperoni, Trešando, ripin pepperoni. Tohle je blbý, no. Tohle je hodně blbý. Jako Daru, co se nám tady prochází jen tak jako... Má znova útu, že jo, takže... Ne, ne, kamaráde. To bylo ale docela close, řekl bych. Pravil bych. My tady nemůžeme de facto nic dělat, no, to jsou většině všichni dead. To si furt, já prostě vždycky, místo abych se vynořil a dal prostě Ečko do toho miniona, tak já jako vocas prostě použiju to Ečko a letím tam mezi ně. Taková, jako takový kamikaze trošku víc teda. OK, no, co se dá dělat, tohle si prodáme. Potřebujeme ty hápka aspoň, když už nic jinýho. No, nevidím to moc nadějně, no, tak tam není problém už jenom Kalista, tak tam problém ten Darius. I třeba blbě řečil ta blbá Thalia jako, která asi nebyla nějak feednutá, ale bohatě to stačí, no. Tak, pojďme. Oni budou dávat draka, no, draka Barona. Když se ho nepůjde zavadit náš trash s náma. Já vím, že má náš trash stejný Warding score jako já, ale jako já tam prostě první nejdu, já mám damage, tak Draven půjde první. Hochu, můžeš jít prosím zavardit. Kamaráde. Jako on, no jasný, dávaj ho, tady jenom hlídá, že jo, nebo nedávaj? Podávaj ho, no. Dali ho dřív, než jsem čekal úplně, to stihnu to. Potřebuji tohohle, opičáka. Ale on nemá to, nemá... Můžu skinout ultinu.
Neskinu, mohl jsem možná spíš utíct. Abych možná bych to skichnul, nejsem si úplně jistý. Nepřátelský trojzáris. A jsme doma. A jsme tam. No, to nebylo moc dobrý, no. Ale co, dali jsme si tu Rek'Sai, kterou mi tam týpek napsal. Já když jsem viděl, jako čekal jsem hodně čempionů, ale že zrovna jako první bude Rek'Sai, to jsem teda fakt nečekal. Jako fakt jeden z čempionů vůbec, jakože vůbec netužím. Dobře, no, to bylo vidět v těch Ečkách, že jo, a tam si spíš jenom neuvědomoval, že nejsem za to. Že jsem a nejsem v podzemí pořád, takže byla spíš taková miskomunikace mých prstíků, než toho, že bych nevěděl, co dělá Rek'Sai, ale ne, to je jeden z mých nejméně hraných čempionů za všechno. Ne, nejméně, ho nepiku nikdy. To prostě nedělám, prostě takhle ještě nemáme. Jakože letím. Jako jenom takový tenis tam koukám jenom. Jdete to ukončit už nebo ještě ne? Budeme si tady ještě jako, jenom si tady hrát, nebo jako, tady budeme dělat. S tebou nic neudělám samo sebou. A my to ještě můžeme otočit, že jo, pěkná Verda bude mimochodem, ano. Jakože dobrá práce, řekl bych, pravil bych. Vydávám na tu ultu. A dáváme docela dost na to, že to. A jich potřeba pro toho Styraka si dojít, jako tady jakože nepomůžu, jo. Tady prostě, tady nebyla ta Talie. Jinak všimli jste si, že by ten Kha'Zix dal jako Ignite za celou game, no chtěl hrát prostě nějak strašně ofenzivně. Nebo dobře, mohl si tam třeba nechat z Urfu, nebo já nevím z čeho, prostě z ničeho, to jako nemusel to vůbec jako chtít, jasný. On si tam mohl nechat omylem. Ale jestli ne, tak hrál strašně jako pasivně. Až na to, že se nafídil na botu potom, no, dofídil, ne nafídil. Dobře, možná i nafídil. On vlastně, no nenafídil, on není moc nafíděný, ale killy má, takže není podfíděný. No jo, no. Mám takový blbý tušení, že to vypadá, že nemáme za prvý ADCčko, který právě zmizelo. Za druhý nemáme ani mě, protože já jsem taky právě zmizel. Takže by. Můžu aspoň vyutit. Jen tak jako lážu, nemůžu kousnout aspoň tebe. Ne. Jako ten mi docela, ten Darius mi teďka zandal docela hodně, ne? 497. Zmrzačení, doslova jako. Mi dobře rozhodil jsem dál. No, lituju Verči jako v tomhle týmu, už 6-1-5. Jako blbý, no. Co si budem. Ale ten Darius, ten jako, když se počítali, že bude feedback, ten měl úplně, ten měl 76% winrate za 50 her, tuším, a úplně jakože dobrý staty, nevím teďka, co byl za divizi, ale jako staty měl dobrý. Na divize jsem se nekoukal. Teď tam jsem viděl, že bude asi trošku problém, jako s Darusem proti Ornovi, ale nepočítal jsem s tím, že největší problém potom bude Kalista. A pak se až dofíl ten Darius vlastně, i když jako byl stejně jako pořád to Darius, že jo, jsou tady asi není o čem debatovat. 250 a jopla. Tak už asi rok nebo dva nebo jakou dobu čekám na to, až mi padne doma z kapsle Jarvan, abych si dal na sedmičku. To nedělám, zásadně zabudu esenci. A stále mi nepadl. Podíváme se schválně, jestli náhodou, když jsme si ukázali grafy, tak jestli náhodou, držte mi teďka schválně palce, třeba kde je moje kapsle? Byl jsem blbej nebo jsem teďka dostal kapsly? A nemám kapslu. Mám kapslu, ale nemám kapslu? OK, nebudeme řešit. Asi hodím potom restart. Nicméně dámy a pánové, respektive jenom klienta. Doufám, že se vám to líbilo. Vidíme se zítra, mějte se pěkně, čau.